Dobrý den, přátelé. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Minuta z Porsche Česká republika. Seznámím vás s novinkami, které se u nás v poslední době udály. V loňském roce se nám v Porsche Česká republika podařilo opět dosáhnout rekordních výsledků. Naši zákazníci si převzali 54 144 nových vozů Volkswagen, Audi, Seat a Volkswagen užitkové vozy. To je o 2,3% více než v roce 2016. Pokračujeme tak v dlouhodobém nepřetržitém růstu. Děkujeme vám. Nový Seat Arona je odpovědí španělské značky na stále rostoucí poptávku po kompaktních crossoverech. Tento segment trhu se totiž od roku 2015 zvětšil čtyřnásobně. Zveme vás k návštěvě nejbližšího dílera Seat. Vyzkoušejte si, že s novou Aronou lze jezdit dynamicky a zároveň komfortně na všech druzích povrchu, ve městě i na dálnici a dokonce i na nespevněných cestách. Arona je trefa do černého. Českým médiím jsme představili aktuální novinku značky Volkswagen, kompaktní SUV T-Roc. 25 novinářů si mohlo vyzkoušet modely s naftovým i benzínovým motorem a pohonem všech kol 4Motion v okolí slabské farmy Michael. Věřím, že nový T-Roc vstoupí do rostoucího segmentu vozů SUV se zdravým sebevědomím. Na český trh přichází nové Audi RS4 Avant. Legendární model řady RS kombinuje extrémní jízdní výkony s nejvyšší úrovní praktičnosti. Nově vyvinutý motor 2,9 TFSI poskytuje nejvyšší výkon 331 kW, který je na vozovku přenášen vyspělým pohonem všech kol quattro. Volkswagen užitkové vozy pozval novináře do Jizerských hor na testování různých variant vozů s pohonem všech kol 4Motion. Značka je v rámci dlouhodobé podpory českého běžeckého lyžování již třetím rokem generálním partnerem projektu Lyžování dětem. Součástí akce byl proto trénink běhu na lyžích pro velké i malé lyžaře pod vedením zkušených instruktorů z Českého lyžařského svazu. Volkswagen užitkové vozy také sponzoruje český seriál dálkových běhů Skitour, včetně legendární jizerské padesátky. Jak funguje pohon všech kol v zimních podmínkách, si čeští novináři mohli vyzkoušet i se značkou Seat. Pozvali je na akci Seat Snow Experience v blízkosti Innsbrucku. Zástupci médií si vyzkoušeli výjezd po neupravené zasněžené cestě s vozy Ateca, zadriftovali s Leony na ledové ploše a Leony Experience testovali na nástrahách zimního terénu. Závodní divize Volkswagen Motorsport se vrací do rally. S využitím nového modelu Polo GTI nasadí příští rok soutěžní speciál Polo R5. Premiéru by si nová naděje rally sportu měla odbít na srpnovém podniku VRC Rally Deutschland. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou s novinkami z autosalonu v Ženevě.